Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhledu. Máme tady pátek 19.1.24 po 8 hodině ráno a opět se podíváme na to, co aktuálně hýbe těmi trhy napříč, pokud se podíváme na americké akciové indexy S&P, opět blízko svých maxim, potenciál breakoutu na nová maxima, nezdech v podstatě tady už atakuje, naopak Russell 2000, ta trošku reálnější ekonomika stále pokulhává, No a Bitcoin BTC, pěkná korekce, tedy potom FOMu, potom Byromer, a ETF spotové. Tak teď on si sáhl do oblasti, kde vlastně se vybrat tu likviditu a zjistit, zda tam teda jsou ti nakupující nebo ne. Já už jsem si malinko opět toho BTC přikoupil, ale o tom asi za chvilku spíše. Teď ten úvod klasicky opět, co hýbe těmi trhy a co mě teda zaujalo. Co by možná mohlo zaujmout právě i vás, A tak první, co tak máme Jamieho Daimona, čili CEO JP Morgan Chase, uh, Chase, který aktuálně vidí stále docela uh, rizika na těch trzích. Uh, konkrétně tady říká, uh, to se teda těžko překládá, ale uh, je chybou předpokládat, že všechno je, mi to přeuž jako huňaté, uh, všechno je chybu předpokládat, že všechno je tak dobré, tak asi růžové, jak by se mohlo na první pohled zdát. Generální ředitel J. Morgan Chase se obává velmi silných vlivů v letech 24 až 25, včetně války a fiskální politiky. Vlastně zůstává dál opatrný tváří v tvář těm mocným silám, který právě zmiňuje, zmiňuje samozřejmě Ukrajinu, Izrael, a další a vlastně Komentuje to, že aktuální koncenzus na trzích, kde vlastně všichni očekávají nějaký soft landing, tak úplně tak být prostě nemusí. A jak říká, když akciové trhy rostou, je to něco jako, jako malá droga, kterou všichni cítíme a je to prostě skvělé. Které vnímá trošku nějakou euforii na těch trzích, možná trošku naivitu a ty růžové brýle a sám teda říká, že není všechno takový hanky dory, a že prostě vnímá tam určitá rizika říká, že je dobré si uvědomit, že svět obdržel od centrálních bank obrovské množství fiskálních stimulů a byl by prostě opatrný v těch následujících dvou letech. Zmínil tam ten konflikt v Izraeli, terorismus, konflikt v Rudém moři, z Husí, Jemen, dlouhodobé dopady nulových úrokových sazeb a další. Takže tady i J. Morgan je trošku Teda Jamie Diamond je trošku negativní, respektive trošku tlumí to nadšení, které pokračuje z toho loňského roku. Tak je teda tlumí trošku nadšení kolem Bitcoinu a říká, že tady nevidí prostě žádnou hodnotu a dokonce říká, prosím, už se přestavme bavit o tady tom shit. Takže ten je opravdu hodně proti a úplně mu asi nepřichází dvakrát na chuť. To bych ještě doplnil na ten úplný úvod, tak jenom mě spíše zaujalo a taková novinka na hospodářkách. Hroutí se investiční kolo, který vybral miliardu přes svěřenské fondy a skupina IPC v insolvenci a teda pěkný článek, který na Twitteru otevřel. Já jsem tam vlastně sdílel na tom Twitteru, že si můžete o tom případně přečíst. Zajímavý, a dostali pokutu od ČNB před asi čtyřmi lety, takže se možná k tomu něco dalo i Ono se dalo i něčemu předejít, kdyby se to třeba lépe hlídalo, těžko říct, ale prostě je mi stále záhadou, jak můžou lidi jen tak svěřit miliony do něčeho, o čem se nikde moc nepíše, protože já jsem o tom třeba vůbec nikdy neslyšel, tak je mi takovou záhadou, jak, jak se člověk rozhodne investovat do něčeho, co není tak proflákle. Ale samozřejmě, kdo není v té naší bublině, tak tam to třeba může být trošku obtížnější. A když se podíváme potom v úvodu na mé portfolio, byly tam určitě nějaké změny u XTB, nějaký reálný investiční účet. Tady rovnou musím říct samozřejmě, že investování je rizikové, takže investujte zodpovědně a taky, že to video vlastně probíhá i ve spolupráci s XTB, takže děkuji za podporu. Nicméně pokud jde o nějaké novinky na tom mém účtu, investičním, tak pokud je o čas otevření, tak jsem si přikupoval Alibabu, která už vytváří poměrně zimovou pozici, a řekněme v tom mém celkovém portfoliu, její propad je celkem pro mě příhodný, buď to, skončí asi že na nule, že se ty vztahy absolutně rozpadnou a tyhle sázky prostě skončí špatně, anebo jsme možná součástí nějakého posledního propadu, který já chci využít a od kterého se odpíchneme už konečně do toho lepšího zítřka. Dnes tam jsou nějaké další zprávy, Čína versus Amerika. Na to se podíváme. Přikoupil jsem si ExxonMobil, či trošku další sázka na ty ropáky, ropa trošku pod tlakem, ropáci spíše, víceméně, které jsem si přikoupil do toho dohodovějšího portfolia. A BAT to už je, myslím si, že i. A z minule 18, to už je to ještě prosinec, tam jsme na podobných cenách, takže tady já s nimi nepřikupuju a mám i nějaký potom případně další pozice, třeba i ještě jinde, či tam je takový ukázkový investiční portfolio. Takže to tolik takové, taký to ten můj stock picking. A pokud se podíváme ještě na další reálný účet, což je. Co jsou ty investiční plány, které teď on docela frčej a je to taky ten game changer, řekněme, u XTB? Tak tady dál vlastně investu, nebo investuje se mi samo, dal jsem si sem tisíc euro, zainvestoval jsem první nějakou částku asi 100 dolarů, 100 euro, no potom na týdenní bázi mi to samo investuje 50 euro do těch mých plánů, už jsem ukazoval minule, a do čeho tam vlastně investuju a tedy tady jsme to se aktuálně taky vlastně zhodnocuje je tu nějaký menší čistý profit jelikož to S&P je asi Víš, než je co ty mé nákupky, protože já, já jsem nakupoval tady vlastně u toho, u toho maxima. protože se lidi ptají, kdy má smysl začít. Už mi taky psal kamarád, jestli má vůbec takový smysl začít investovat, když jsme nahoře, jestli nemá cenu počkat si na ten propad, který hodně lidí oč, o, očekává. A samozřejmě je to hodně komplikovaný, nic, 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 nic takového radit nebo doporučovat se ani nesmí. Jak já říkám, dlouhodobě přikupovat je fajn, já tam stále mám takové to, že pokud by ty tady klesly víc, tak si zase více nakoupím. Teďkom tam nastaveno na tady stoku udržovací bázy, takže já tam... Tu, tu část takového toho při propadu nakoupit víc, budu zřejmě mít, že to nebude úplně uh, čistý DCA, neřešit absolutně nic, uh, samozřejmě ty propady podle mě je docela fajn taky využívat. Nicméně opravdu je, uh, je to pro nové docela, uh, jak se takové, nervy možná drásající, když vidí, že ty trhy jsou opravdu na maximech, nicméně už jsme tady byli svědky třeba toho covidu, propad, taky se věštilo, že ty trhy spadnou zase dál a co se, co se stalo. Takže ono má opravdu smysl investovat v podstatě neustále, ale že musí si být vědom toho, že je takzvaný krocan, je vystaven všem rizikům, takže to riziko propadu tady prostě určitě stále ještě je. A je tolik to mé, tady ty mé reály, dáme si tu zpátky demíčko, a to nemusím tady nějak zamazávat na, na uh, tradeku na webu, máte kompletní přehled právě co to jsou ty investiční plány že uh, zpracoval jsem to podle těch dostupných dat i podle vlastně svých nějakých uh, prvotních zkušeností, k čemu to tedy eventuelně je uh, a dole máte vlastně i jak se to zakládá, tady máte vlastně i to moje portfolio, aktuálně vypadá stále stejně, takže World Europe Asia a klasicky SMP rozinvestováno zřejmě 100 euro a tak on tam po, po vlastně 50 dávám 50 každý týden a až do zblbnutí takzvaně. A tak on tady vyšel nový článek, je to celá pěkný si ukázat, co udělají poplatky a s tím vaším dohodovým portfoliem, Protože máte dneska na výběr nejsnažší dva způsoby pro trošku aktivnější lidi, tak jsou robo advisory typu portů, fondy a tak podobně a potom případně sáhnout i po nějakým brokerovi jako je XTB a jiný a tak ty robo-poradci mají hodněkrát vlastně velmi jednoduchý, jednoduchou poplatkovou strukturu 1% ročně za zprávu je potom ukázka toho, vlastně, co udělá to 1% čili pokud jste schopni si ušetřit třeba to 1% a tak tady to potom na té bázi nějakých 30 let uh, vychází, pokud se vlastně ochudíte o to 1% to asi na 1 milion korun při relativně nějakým rozumným uh, investování měsíční, uh, investice 150 euro, uh, vklad počáteční nějakých 100 tisíc korun, takže něco, s čím vlastně může začít, uh, řekněme, teď nějak každej, uh, tak to potom může dát v tom dlouhém, dlouhém horizontu opravdu spousta peněz. Takže tady je jedna z těch ukázek, proč to vlastně XTV i zmiňuje, je to z toho důvodu, že vlastně nemáte tam žádný poplatky za zprávu ani za nějaký otevření, zavření pozice. Je tam poplatek jediný, to je ten uh, u toho fondu SMP, u to, toho ETF SMP tak ti mají svůj vlastně nějaký poplatek, což je třeba 0,1 nebo 0, ně, něco, ale není to, teda to 1%, tedy kdo to dokáže ušetřit, tak dlouhodobě může mít opadu a ještě více peněz. A tolik na ten úvod za mě to investování a klasiky, a co takhle aktuálně teda na obchodu nebo čemu se venu, to naše portfolio, reálný obchodní účet, zatím trošku stagnuje, protože teď tam nemáme žádné velké obchody, Čekáme, asi není úplně nic moc potřeba, kam spěchat, pokud to berete tak konzervativně jako třeba my. A u toho posledního videa, nebyl tuším žádné velké komentáře, že pokud máte nějaké dotazy, užte napište potom z toho videa, rád se na ně potom podívám a zodpovím. Poslední live stream bylo ohledně Makra, kde se vám to hodně líbilo, byla super zpětná vazba, jak na liveu, tak i potom, ale nevyšel vůbec zvuk, nevím, co tam stalo se jsem zase testoval, tedy už by to mělo být v pohodě, ale něco tam prostě pokazilo a ten zvuk byl opravdu otřesný, takže je to pouze pro ty, co opravdu zajímají ty informace a trošku dokážou zkousnout. Další potom máme live stream v pondělí večer s Jirkou Tylečkem ohledně komodit, nejenom analýza ale i to, jak se teda aktuálně obecně ty komodity stojí, jak se na nich dá vlastně vydělávat, jak se dají obchodovat, investovat, že to bude hodně o tom, jak možná využít nějakého dalšího potenciálního hypu kolem těch komodit. Takže to doufám, že se opět to uvidíme, uslyšíme v pondělí živě večer, tentokrát doufám už s lepší technikou ohledně toho zvuku, na úvod možná jenom rychle nějaké ty sociální pokud tady bylo něco nového, byly jsme to nějaké trady na PM, jsem tam bral vlastně netge zemní plyn, kde jsem očekával výběr likvidity, komentoval jsem to vlastně v rámci i těch videí pro patrony, pokud něco takového nevíde, selže, ten trh jde na nižší úrovně, vlastně breakne tu strukturu, kde tady už to opravdu bylo takové to nižší vrchol, respektive dvojitý vrchol a potom breakout, silné saportní úrovně, tak beru z druhé strany, tady long nevyšel, tak beru short a bral jsem short a tak konec to opravdu a vyšlo, že celkově teda ten týden a, na země je za mě ziskový, tady potom repoustování toho odemčeného článku a, z hospodářek, kolem toho letadla, nebo a, nevím, jestli to se dá nazvat letadlo, ale a, hodně teď tam opět teda řejmě investory přišli o peníze. Prodával se Microsoft blízko Maxim, jednou už beru profity, no a potom jsem dával ještě nějaké další věci. A určitě ještě vlastně máme takovou novinku o Finguru. A, spustili jsme akci společnou, a, jak třeba více možná dát lidi do toho diverzifikování, jak jistě víte, tak já investuju na Finguru, mám tu ten svůj přehled, to své investiční portfolio, zainvestováno, aktivní investice, aktuálně vlastně všechno relativně v pořádku, lehká opožděná splátka, samozřejmě není nic tak růžové, máme tady pár problémových, čili pár tady je platba v prodlení u několika těch projektů a tady už se prodává pohledávka, čili tady bychom chtěli vidět minimálně zpátky ten vložený kapitál a tady tady doufejme, že se ty splátky opět rozjedou. Tady já to za vás testuju už poměrně dlouhou dobu, je to několik už dokončených těch investic, bezproblémových aktivních investic, tedy celkově já tam vlastně hraju i na to, že ten výnos je takový, kdyby i nějaký projekty úplně jak jaksi zkrachovaly, a tak u mě by to nemělo hrát až tak významnou roli, pořád bych měl mít ročně celkem solidní zhodnocení s nějakým rizikem. Tady lze zadat promo kód, teď jsme se právě se dohodli, že tam dáme nějakou akci, že pokud sem zadáte trade.cz, tak byste měli získat 500 korun do té vaší peněženky po zainvestování pěti tisíc korun do nějakých projektů. Takže pokud tam nějak si vy de, diversifikujete nějaké ty investice, tak tam máte vlastně takovou, takový bonus menší od toho Fingur, kdo z vás vlastně váhá, tak je tady možný a využít toho, že se známe, tak ještě z toho třeba vytěžit tu pětistovku. A se to platí do 15. února, tak konečně chystáme nějakou nějaký další věci, já bych rád vám nějak poskytnul ten pass, protože to je skvělý, takže já ho mám a investuju si rychleji do těch projektů, než co se potom objeví na tady v tom, v tom seznamu možných investic. Některé, některé ty projekty prostě vyjdou velmi rychle, tady třeba zainvestováno té investice, investice pod milion, čili pouze 85 investorů to stihlo, nevím, vlastně, jsem to stihnul, co jde, já v, tom, v té předfázi a Potom to je takový boj, skoro až kdo si stíne zainvestovat. Takže tam doufám, že třeba pro ty stávající klienty něco takového vymyslíme. Takže možná Fintechon využít tu, ten bonus a potom jako vlastně stávající klient třeba využít i další nějaký, nějaký bonus, ale to to si teda ještě uh, povíme, ukážeme třeba někdy jindy, tekon třeba platí akce. Takže kdo z vás má ten zájem, tak je možné to využít. Uh tolik za mě na úvod, koukám se do poznámek, zda jsem tady řekl opravdu úplně všechno, všechny tady ty sociální sítě si jenom v rychlosti, možná ještě to XTBčko projdeme, tady vidím, že nám je vykouklo, tak super, a super skupina, myslím si, že moje asi nejlepší skupina, nejaktivnější, tady včera komentář, obyčejný dělník, který teď není na úplně, úplně ideální stav, protože má dluhy, ve splácí a zvažuje teda i to investování 42 komentářů neuvěřitelný spousta lajků, nějaký srdíčka a tak podobně já jsem tu dával ten můj pohled že to asi ten smysl má protože pokud 30 let budete investovat 1000 korun tak můžete úspořit zhruba 370 000 korun a nebo pokud půjde všechno tak, jak má, tak by SMP mělo potom dát nějakých 1,6 milionů korun. Že i ta tisícovka měsíčně dlouhodobě má docela velký smysl vlastně do, toho, do toho jít, ale samozřejmě je to na každém z nás, někomu to nemusí úplně dávat smysl. Já jsem tu pak ještě dával nějaký další odkazy, jak třeba začít, ale tady spousta v komentářů a řekl bych drtivá většina, možná se snad všechny rozumný, podpůrný, ale tady je to opravdu spousta a líbí se mi tady ta aktivita na tady té skupině bomba, skvělý. A pak to máme ještě prop firm, kde jsme dávali právě nějaký třeba i další trady. Tady Emil vlastně na ten našem na vašem Discordu dával ukázku, jak chce sledovat vlastně euro USD a nakonec ten jsem opravdu sáhnul. Není to pouze nějaká analýza, ale vlastně Emil to i obchoduje v rámci toho našeho účtu prop firm, prop trading na tom našem teda propu a u Fintokej, takže a tady vlastně i nějaká aktualitka, taký trade vlastně reálný z toho našeho účtu, který tady potom případně i máte nějakou praxi u toho prop tradingu. Zase se možnost se přidat třeba tady do té naší facebookové skupiny. A tolik by bylo za mě zřejmě všechno. Nevím, co jsem se tady smáznul, připravený, ale asi nic tak důležitýho Pojďme se na podívat teď na další část našeho povídání a to budou kryptoměny. Ještě předtím se to možná chtěl ještě něco zmínit Honza Berka a trošku vystřízlivění těch investorů, případně ještě indikátor recese. Tak jo, dáme si ho za chvilinku ve těch zprávách z trhu, teď on si dáme ještě to krypto předtím. Na CoinMarketCapu vidíme pokles kapitalizace, ale třeba vyšší objemy stále poměrně dost kryptoměn aktivních, jenom burs je skoro 700. Nějaké změny od posledního vlastně natáčení, ta týdenní změna Bitcoin minus 10, Ether minus 5, nějaké altcoiny se dokonce drží, BNB třeba, ale Cardano minus 13, Polygon 14, takže hodně, docela i solidní propady, když se mrkneme schválně, co nám dělá BTC, teď Bitcoin dominance, která se hodně sleduje tak i když vidíme hodně propadů u altcoinu, tak ten bitcoin na tom není vůbec nějak líp vidíme tu klasicky uh, low uh, poslední dlouhé doby několika týdnů, několika měsíců spíše už jsme na low, takže opravdu spíše se teď aktuálně daří více těm altcoinům, tomu uskupení altcoinů, než tomu bitcoinu, který se taky propadá uh, minus 10% za týden, uh, Seld News, ETF spotový. No, tak to. Není asi úplně ideální takový scénář, respektive taky mi takový lidi psali, jak to, že Bitcoin nejde nahoru, když se to očekávalo, že půjde díky tomu ETF. No tak ten koncenzus byl, byl u toho retailu takový, že ten Bitcoin to musí vystřelit nahoru a takové velký vystřízlivení. Takže teď klidně jsme na možná v nějaké oblasti toho strachu FOMO, který může potom dojít dojít k většímu propadu. 36 000 dolarů je silná zóna tady vidíme, že se ta kumulace, ten ten objem je až někdy vlastně u té třicítky, což by byl už docela velký propad, kde už já jsem i vlastně zmiňoval, že tam bych docela silně nakupoval. Takže momentálně ty nákupy úplně nehrotím dvakrát, Líbí líbilo by se mi pod čtyřicítkou začít dokupovat, tady už bych bral asi vagóny kolem těch třiceti, co je bylo níž, tak zřejmě o tom i nějaké ještě větší spekulace, ale vidím reálně k mě ten propad i na nějaké takové úrovně, pokud by teda samozřejmě přišlo něco i na těch akciových trzích spíše, kdyby se ten celkově ta nárada nára vlastně přešla do toho, do té risk-off. Jinak úplně zase taky nevidím důvod takového velkého propadu. Z takové vystřízlívení bych asi úplně neočekával. Ethereum, to FOMO kolem ETF spotového, tak je to úplně. Nestačí k udržení nějaké rostoucí trajektorie, i když taky stále jsme tady docela, docela pozitivní. Takže BTC Etheru uh, jsme v zóně nákupu uh, klasicky, ale ne, tam, sám tam nehledám ne ne nějaké další možnosti k obchodování nebo k investování, čekám uh, na nižší ceny. On-chain, tam jsme se dokonce věnovali na Patreonu, opět Bitcoinu a právě tomu etf takže jak to vypadá, jaký tam jsou ty objemy, co převažuje. Hodně se zmiňovalo právě to, že ten za, zatím jaksi poklesem toho Bitcoinu stojí prodeje toho GBTC a přesun třeba někam jinam. Tak to máte to zpracováno v rámci tady on-chain. Ještě tady od, odkliknu na Facebooku pár zpráviček, očekává se velká pumpa na Cardánu, mega altcoin run, vedený právě kardánem což si možná povíme, ale nevím, úplně tam nějakou sílu taky nevidím, ale může to tak být a Ethereum stouplo, no a teď se si kleslo, takže zase tak něco úžasného se nám tam v tom světě taky jaksi neděje a tady bychom se spíše mohli podívat už na ty zprávy z trhu a začít tím Bitcoinem z BlackRocku CEO Larry Fink naopak vidí velkou hodnotu i dokonce i v Ethereum ETF, tom asi spotovým. Naopak třeba právě Jamie Dimon a tam, tam komentoval velmi negativně. Katie Wood projektuje cenu Bitcoinu v nejhorším případě do roku 2030 250 tisíc dolarů v nějakým optimálním 700 tisíc dolarů za jeden bitcoin a v tom býčím případě 1,5 milionu dolarů za jeden bitcoin. Již za 6 let budeme všichni extrémně bohatí a jež dokonce CEO BlackRocku je bullish na RVA tokenizaci, o čemž psal třeba právě i Luky v rámci toho Crypto Drop Series tak máte tu analýzu celkem kompletní právě na tom Twitteru a tam se můžete musím, do, trošku doučit, co vlastně je to RVA a na co je bullish dokonce i CEO BlackRocku. Tady je komentář k tomu, jak zřejmě zatím tím propadem Bitcoinu po tom schválení ETF spotového stojí prodeje toho GBTC, kde jsou velké poplatky, že investoři to zřejmě přesidlují někam jinam. Taky se zmiňuje ještě Celsius, tedy nějaké ty tlaky tam jsou zřejmě i z z toho hlediska, nejenom z toho, že by to bylo pouze Bayer a Sell News. Z toho akciového světa tu pár věcí taky máme. Máme samozřejmě takovou aktuálně výsledkovou sezónu. Takže jedni z těch nejlepších nebo nejzajímavějších výsledků měla TSMC Semiconductor spolovodičový sektor, který vypadá to, že možná už nachází svoje dno. Mají ty své velmi malé, velmi dobré čipy 3 nanometry, ty jim pomáhají, údajně se oživuje poptávka opět po smartphoneech. celý ten business, je to růstovka, vidí růst tržeb o 20%, poměrně stále dost pozitivní, takže TSM na to reagovalo velmi pozitivně, tam je pouze samozřejmě takovýto Taiwan versus Čína, to je trošku Trošku možná komplikace. Letecký průmysl, kdo si objednal nejvíce letadel za minulý rok, tak to je Indigo a je to Air India, dále je to potom irský Ryanair a pak tady máme United nebo Southwest Emirates a objednávají si zhruba 50 na 50 Boeingy a Airbusy. Tady, tady jste docela uh, vyrovnaný, tam by bylo možná uh, Lze má kdyby opravdu byl nějaký odklon od těch Boeingů, ale teda kdo tomu vede, tak je docela překvapivě opravdu Indigo a Air India. No a Tady potom komentář od Jana Berky, taky trošku možná negativní pohled, respektive trošku vystřízlivění, jak mnoho investorů očekává, očekávalo, tak on v březnu snižování sazeb, tak po nových datech inflace a tak on malou obchodní tržby velmi silný. Prostě pokud Fed chce tu inflaci snížit, dosadí na solidní úroveň, relativně brzy, a tak úplně brzké a agresivní snižování sazeb tomu příliš nepomůže, takže to už si začnou investoři uvědomovat a teda už ty sázky na snížení sazeb v březnu tak vysoké nejsou. Nejhodnotnější společnost na světě je Microsoft, překonal dokonce Apple, Saudi Aramco až třetí, potom Alphabet, Amazon, Nvidia, Meta, Berkshire, Tesla a Eli Lilly pomáhá teď ty prášky na hubnutí. Pokud je o Čínu, respektive, no, to co týká té Číny, tak komentář docela, celá s vykřišníkem. Sjednocení s, s Tajvanem je nevyhnutelné, uvedla Čína po tamních volbách. To tam ztrácí kontrolu, no a, a docela negativní komentář, který se moc jaksi nerozebíral ani na sociálních sítích, ani Jde ve zprávách, přitom to je docela zásadní informace a Biden to komentoval, že podporuje vlastně jednotnost Číny a bylo takové celé nějaké zvláštní tak on se znova se vlastně vytahují informace, že možná ještě je blíž napadení vlastně Jižní Koreji tou Severní Koreou, než třeba napadení Tajvanu Čínou, ale to je asi další otazník a další, co asi do toho úplně extra nikdo nevidí. Stále teda se vlastně probíhá komunikace mezi Amerikou a Čínou, dále se zvažují další jaksi společná jednání ohledně toho společného obchodu, kooperace, to, co svět chce, aby kooperovala Amerika Čína, aby kooperoval východ a západ. Jakmile by tak nebylo, tak se vrátíme asi pár let zpátky. Čína zvažuje další stimuly, HDP v Číně roste pěkně, 5% je dost dobrý, prostě 5% je furt 5%, ale rostlo méně než se očekávalo, naopak aktivita retailu byla slabší, byla ještě vlastně nižší, než se očekávalo. Takže Čína trošku pokulhává, zvažuje další stimuly, 139 miliard amerických dolarů a znovu chce podporovat infrastrukturu. Pokud Čína neví, tak narve peníze do infrastruktury. Ale tohle to je něco, co těm trhům vždycky krátkodobě pomůže, ale spíš to ukazuje, že prostě bez těch stimulů to ani tam zřejmě úplně neroste. Tady je recession, recession in alert, indikátor recese, další vlastně ukázka toho, že můžeme si najít každý, co chce, každý bík nebo medvěd si najde ty svoje zprávy, ale tady je to docela známý indikátor od felského Fedu, který kontroluje 50 států, a zjistil, že 60% z nich už má asi pokles té ekonomiky. Hodnotí se non-farm payroll, průměrně odpracované hodiny v průmyslu, nezaměstnanost a plat nebo mzdy a vychází nám z toho nějaký indikátor. Pro nás je zásadní to, že ten indikátor v dotcom bubble vystřelil, 2.8 vystřelil, covid vystřelil, a jakmile se prostě dostaneme na nějakou úroveň, těch 50%, tak přichází recese, přichází propad těch trhů a my teď v té zóně právě jsme. Takže je to další ukázka toho, možná nebýt až tak extra pozitivní, nadšený, tak je to třeba říká i Jamie Diamond A nějaký že Pakistán zautočil na Irán těch, těch jaksi, útoků, rozbrojů, je poměrně i dost stále ještě na našem světě a možná budou další přibývat v tomto roce. Tento, tento týden teda earnings, hlavně to TSM, který se nastartovalo i ty semiconductors, dobré pozitivní zprávy, bankám se celkem taky dařilo, tam nebylo úplně moc, co tak on vyhledávat, očekávat v tom dalším týdnu. Už to bude zajímavější. Úterý 23, Netflix, Verizon, Johnson Johnson, Procter Gamble, nějaké i ty dividendovky Tesla, IBM, ASML, AT&T, ServiceNow, uh, další známé Intel, potom uh, Dow a v pátek uh, už se bude zase slabší American Express. Uh, tady ten další týden už budou zase o něco větší společnosti, zase o něco větší akcie, uh, tedy možná i větší dopady na ty trhy. Uh, tolik za mě zprávy z trhu. A dneska fundamenty makro už tam pouze vlastně trh uh, a s bydlením uh, Existing Home Sales ve Spojených státech v tom dalším týdnu od 22. pondělí uh, nic. V úterý uh, aukce uh, dluhopisů ve středu tam máme SMP, Manufacturing PMI, PMI a zásoby ROPY, Bank of Canada Interest Rates. To bude zajímavější pětiletá aukce dluhopisů čtvrtek z Německa lehké zprávy z Evropské unie deposit facility rates, interest rates, takže úrokové sazby se úplně neočekávat jako nějaké snižování kord obenávky objednávky obenávky objednávky zboží HDP ve státech, tak to bude zajímavější. Čeká se, že propad ze 49 na 1,8% takže to bude má možná nějaký katalyzátor Initial Jobless Claims, ECB, New Home Sales, potom má ještě ve Spojených státech z ECB Press Conference to bude taky zajímavý a Balance Sheet, Fedu a další aukce No v pátek, potom ještě PCIčko to je taky poměrně dost významný indikátor, profet, další vlastně index, indikátor té inflace. Takže to nebude až tak extra nabitý týden, ale nějaké fundamentální určitě budou a HDP, to PCI, je určitě zajímavý. Když se mrkneme na sentimenty na tom trhu máme, tak VIXCO nám lehce vystartovalo, ale nic zásadního, žádný strach na ty trhy v prostě momentálně nepřichází. Když se podíváme na DX, to znamená dolar, index dolarů, tak ten nám pěkně breaknul, to je tu klesající trendovou linii, hodně analytiků investorů, investorů, očekává další pokles toho dolaru někam pod tu stovku, někam na úrovně no možná z předchozích let, teď zatím tomu tak úplně nevypadá. I tu break struktury skumulace, z kumulace z pěkného chopu pro breakout a kumulace na vyšší úrovni, že opět, opět, je, je to nějaká reakce na lokální rezistence. Ale už jenom to, to je pro nás nějaký, asi první signál toho, že ten dolar se toho úplně nechce vzdát, takže ještě úplně nedávně, nějak ne, ne, nedávám tu výhybku jaksi na druhou stranu, že bych chtěl být znovu super long na USD ale už tak short taky nemůžu být podle toho porušení struktury. Pokud jdou výnosy na amerických vládních dluhopisech, tak ty nám rostou spolu právě s posilujícím americkým dolarem jako reakce z techniky na silnou úroveň, ale ten růst tady prostě je a takové to lehké vystřízlivení možná investorů teda tu máme. Takže trošku tu nervozitu tam na těch trzích je přeci jenom cítit. Když si dáme na to TSM, po tom earnings, tak ten výstřel je celkem hezký já pro návrat zpátky do, těch, do té kumulace spodek té kumulace předchozí, takže to je celkem, celkem pozitivní. Tady máme asi všechno projetý, já jsem, já zase budu analyzovat vlastně techniku, v rámci toho Patreonu a Hero Hero a v pondělí a ve středu máme čas 9, možná bychom jenom nějaké rychlosti. Shorty tu nemám na SMP, na těch indexech, zatím žádný, nepřesvědčujeme nic ke vstupu k shortování těch indexů, dokonce ani DAX, kde nějaký vyprchávání momenta nižší, swingou, swing high, kde bych pokud tak na tom DAXu se mi líbí dívat se na nějaké možnosti k tomu shortování. Teď vlastně testujeme spodek tady ten z té kumulace, kde by vlastně mohla přijít jaká první reakce se zase zpátky na ty nižší úrovně, nižší low, nižší highs. Takže to se mi docela líbí, ale není to žádný signál k shortu, sám tam tekon v shortu nejsem, takže zatím nic toho ropa, krásný triangel, vidíme všichni v rámci té předchozí kumulace, čili i kdyby ten break jak on přišel, tak máme tady velmi brzy na silnou bariéru, na této úrovni už bych, pokud by se nedělal nic fundamentálního, ty shorty zvažoval o mnoho raději a naopak ty longy zase v té nižší části, že takhle jsme stále v oblasti nikoho, breakujeme falešně nahoru, falešně dolů, je to průce, tak on od tom false breaku dneska náznak toho breaku směrem vzhůru, ale znovu bych to spíše bral jako pokus a nic zatím definitivního. BTC teda na tom svém supportu, kde lze hledat longy na nižším timeframe, které budou směřovat směrem výš, ale je tam to riziko dalšího propadu. S tím je třeba počítat. Pokud jde o Forex, tak nám ty tedy hodně vlastně stagnují na pěkných supportech, když se mrneme i tady, dáme si třeba i nějaký, nějakou ukázku té techniky, tak už bychom tu našli nějaké pěkné úrovně, my teď máme za sebou ten webinář s Martinem, kde jste možná i někteří z vás byli, tak jsou tu pěkné úrovně, které samozřejmě lákají k tomu nákupu, nicméně ty trhy stagnují, konsolidují, vytváří silné bariéry, kteří nám tam finančně úplně nevychází, tenhle z ty úrovně, čekáme třeba na tuto úroveň dole, kde taky to bude hodně o tom, zda ten trh tam dorazí nějak v pořádku. Momentálně třeba jsme v longu na OutUSD, další pěkná vlastně oblast, která tady byla vykreslena kumulace v aktuálním uptrendu, pěkné vlastně nákupní iniciativní a jak si pohybit toho trhu a další pokračování vzhůru to je, to je všechno dost pozitivní pro pokračování toho uptrendu které momentálně jsme v té zóně kde vlastně jsme očekávali, že ten trh by měl reagovat trh si dokonce došel pro tu likviditu tedy zase se vyplatí kam umístila ten stop loss buď ten stop loss dáme okamžitě pod tu low, tak jsme venku anebo dáme tomu trhu trošku prostor dýchat tedy momentálně ho necháme teda dýchat tu vytváří silnou bariéru, uvidíme, jak, na to, to bude reagovat dál, třeba potom, potom, případem propadu, zda na ní bude reagovat, odrazí se zase na ty vyšší úrovně, které momentálně už to je za nás v rámci nějakého řízení té pozice. Tady se potom měly i nějaké další vlastně levely, i třeba na euro USD, najdu tu někde euro ale na Japoncovi ten už byl, ale tuším, otestovaný. A to, to ukázat všechny symboly, ale tady ty kondenzora nevidím, absolutně teda euro USD. Nevadí, já mám možná tady o, otevřený. Tady jsme taky vlastně chtěli teď obchodovat a znovu ten trh nám nedává šanci. Krásná zóna, iniciativní pohyb. Bohužel ta otočka předtím nám tvoří tu bariéru, a nějakého ziskovějšího obchodu, takže tam tak aktuálně prostě nejsme. A tady nám bliklo potom ještě USD Japonec, ale to je z, z předchozích dní, kde už ten level teda byl otestovaný. Tady momentálně se toho zase až tolik neděje. Tady teda USD lehce korekce, autko toho využívá. CLK, SMP, tady jsem bral ten NetGas, to jste teda demo účel, on to je překopírovaný z toho reálného, takže long nevyšel, short následně a potom vyšel, kávička, futures, no. tolik asi za mě pro dnešek opravdu všechno, využijte případně té akce na finguru, teďkon mějte se hezky, budu rád za vaše dotazy a naslyšenou.